Taky krátký, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude takový speciální a bude to tamtrdo giveaway. A konečně po dlouhé době vás odměním za to, že jste tak hodní a že mě sledujete. A připravila jsem si pro vás tady nějaký ceny, které já mám hrozně ráda, takže doufám, že budu vyhovovat i vám. Takže o co se teda hraje? Jako první jsem tady vybrala kozí mléko denní krém od Giai, můj nejoblíbenější krém na světě. Prostě já ho miluju, strašně hezky hydratuje, strašně hezky voní, je jemný, není mastný a přitom tak skvěle hydratuje. Prostě pro mě je to top, úplně top ze všech krémů, co jsem kdy použila. Takže tenhle jeden z vás bude moct vyhrát. Druhá věc, tady mám tady tenhle enzymatický peeling s mořskými řasami, taky od Giai, protože ten taky strašně ráda používám. On prostě tak krásně vyhladí pleť, bez toho, abyste museli tu pleť dřít nějakýma zrníčkama, v tomhle nejsou zrníčka, je to něco jako maska, akorát to odstraní vlastně i tu odumřelou kůži. Takže tohle taky prostě pro mě je top, hlavně teďka na podzim. Takže to je další cena. A třetí věc je teda krém na ruce, taky od Giai. A je to tady tenhle ten kokosový, strašně krásně voní a moc hezky vyhydratuje. Já jsem měla vzoreček a byl to fakt skvělý krém, hezky voní, ale není to úplně jak to přeboněný, je to jemný. A i se rychle vsakuje, takže ten je úplně taky suprovej. Takže to je třetí věc. A tyhle tři věci teda může vyhrát jedna z vás, nebo jeden z vás, spíš asi jedna z vás. A stačí, když mi na blogu, ne tady pod video, na blogu napíšete do komentářů pod článek, který vám dám do popisku videa odkaz. Stačí, když mi do komentáře napíšete, jaký kosmetický produkt je pro vás na podzim top, bez kterého si prostě nedokážete představit podzim, takže to mi napište do komentáře. A druhá podmínka, sledovat teda mě na blogu přes Google Friend Connect, taky to GFC, tam se jenom přihlásíte, kdo máte Google účet, tak v podstatě, kdo mě sledujete na YouTube, tak můžete vlastně i přes GFC. Takže jenom stačí na to kliknout a to bude už teda všechno. My se s vámi s Tobikem loučíme a doufám, že se vás hodně zúčastní, protože už vám chci zase udělat radost konečně, už dlouho nebyla žádná giveaway a vy si to zasloužíte, takže se běžte přidat a já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!